Ahojte, já jsem JD a vítám vás u dalšího Kaká o 6. Dnešní díl bude trošku speciální, protože jsme si vyrazili do přírody. A protože jsme venku, tak se mi nechtělo brát žádný hrneček. Tím pádem celý tento název pořadu ztrácí smysl. Takže vás raději vítám u schnilého listí o 2:30 odpoledne. Ale ne, jelikož v Praze máme letní prázdniny, jo? Jelikož v Praze máme jarní prázdniny, rodiče nenapadlo nic chytřejšího, než se nás bavit a šoupnout nás k babičce. Samozřejmě teďka to vyznělo, jako by to byla nejhorší věc, co se nám s bratrem mohlo stát. Ale právě naopak. Pobyt u naší babičky skýtá pár velmi dobrých možností. Za prvé, můžete spát jak dlouho chcete. Většinou teda u mě platí pravidlo, když jsem u babičky, ráno se probudím a jdu se naobědvat. Druhá pozitivní věc, vždy plná lednička. Moje babička umí úžasné kouzlo. Když se nám s bratrem podaří vyžrat úplně celou lednici, pak ní přijdete a otevřete ji, je zase plná. Díky babi. Třetí dobrá věc na pobytu u babičky. Nikdo vás nenutí do učení. Ještě jednou díky babi. Takže to byl vlastně jeden z nejlepších tahů, co jste mami a tati mohli udělat. Díky. No a když mám de facto volno a všimla jsem si, že už jsem 3 týdny nevydala žádné video, tak jsem se rozhodla, jo, skočím někam do přírody a natočím vám kakao. Víte, jak je těžké najít místo, které by se dalo použít jako stativ a bylo by nějak inteligentně položené? Neříkám, že tohle je inteligentně položené, ale vypadá to docela dobře. Na to, že můj stativ tvoří tyč zarvaná mezi 2 stromy a foťák ještě podložený kusem kůry, tak je to dobrý. Ale co bych pro vás neudělala a také pro ukojení svojí potřeby natáčet. Ale co, pustme se do vás. Teda jako do vašich dopisů, otázek a úkolů. Od minulého kaká mi došly tady ty 2 dopisy, za což jsem vám moc ráda a moc děkuju. Přičemž tady ten mám už asi 3 týdny rozbalený doma a nemohla jsem se donutit k tomu, abych natočila video. Takže si oba rovnou přečtem. Ups. Ahoj JD, jsem velmi rád, že jsem se dokopal k tomu napsat ti dopis. I když tě nesleduji. Aha. I když tě nesleduji dlouho, stala se s mou nejoblíbenější youtuberkou. Velmi si vážím tebe i tvé tvorby. Tvůj motivační talk mě neskutečně pozbuzuje a motivuje. Mrzí mě, že nejsem bík a nemůžu ti tedy pomoct poznat nějaké bíky. A tamhle jsou lidi. Tvé ksichtíky jsou neodolatelné a pokaždé mě rozesmějí. Tvé dramatické příchody jsou tak skvělé, stejně jako celá tvá tvorba. To ty si mě dokopala ke změnám v mém životě a neskutečně ti za to děkuji. Velmi ti děkuji za tvou tvorbu a doufám, že nepřestaneš natáčet videa. Kdyby jsme se setkali v reálném životě, bylo by to pro mě něco jako splněné přání. Na českém Craftconu se bohužel neuvidíme, protože bydlím cca 300 km od Prahy. Tady můžete vidět, že ten dopis je fakt hodně starý. Protože český Craftcon byl na konci ledna a mě to doma leží už 17 dní. Přeji ti hodně štěstí do roku 2014, spoustu odběratelů a ať se ti vyplní tvá přání. Ještě jednou děkuji za tvou tvorbu, hodně štěstí ti přeje tvůj fanoušek Kristián. Moc děkuji, Kristiáne. Další dopis mi poslala Aneta Marková. Moc děkuji za krásné barevné zpracování. A jdeme na to. Ahoj JD, dívám se na tebe už asi 3 týdny, ale už jsem viděla všechny tvoje videa a jsou opravdu super. Nejvíce mi o tebe líbilo video Abeceda tanců. Ty jsi opravdu super. Pokračuj dál ve své videotvorbě, hodně lidí tě pozoruje. Co? Kde? A dáváme ti palce nahoru a doufám, že budeš bavit stále více a více lidí. A palci dolů se vůbec nenech zastrašit. Žádný speedrun ti neposílám, jelikož moc dobře kreslit neumím. Přeji ti hodně štěstí, úspěchu a mnoho odběratelů a doufám, že se někdy s tebou... Přeji ti hodně štěstí, úspěchu, mnoho odběratelů a doufám, že se někdy s tebou... Přeji ti hodně štěstí, úspěchu, mnoho odběratelů a doufám, že někdy s tebou budu mít fotku. Tak se měj a ahoj. Třetí pokus. A moc děkuji, Anetko, za ten úžasný dopis. Je fakt krásně napsaný a krásně barevně udělaný, takže moc děkuji. Určitě si s tím dala strašnou práci, takže děkuji. Tož byly dopisy a můžeme se vrhnout na vaše super otázky a úkoly. Jelikož jsem tele a zapomněla jsem si ty otázky napsat na papír, tak si budu matně vzpomínat, co v těch otázkách bylo, ale určitě ty otázky najdete v plném znění dole. Takže se mi aspoň můžete smát, jak mizernou paměť mám. Máš kluka? Ne, nemám, protože nejsem příznivce otrokářství, takže nemám potřebu někoho vlastnit. Řekni co nejvíce slov za 10 vteřin. 3, 2, 1, teď. Bunda, papír, dopis, foťák, objektiv, zrcátko, strom, větev, list, řeka, potok, bota, noha, ruka, stop. Ještě jedno. 3, 2, 1, teď.
Tráva, listí, strom, nebe, mrak, potok, dřevo, lávka, foťák, objektiv, zrcátko, mobil, bunda, papír, dopis, člověk, no stop. Zkus co nejdále nemrkat. Petr. Vyválej se ve sněhu. Takže vážně? Podotýkám, tahle otázka tam byla napsána předevčírem. Budeš natáčet prank cally? Jelikož jsem člověk, který se stydí zavolat i svojí vlastní matce, kdy bude na nějakém určitém místě, tak si myslím, že moje prank cally by nedopadly dobře. Nosí Minecrafták podkolenky? Samozřejmě, kdo nenosí podkolenky, tomu Ježíšek už nikdy nedonese žádný dárek. Stalo se ti někdy, že ses totálně strapnila? Nevím, jestli jsem se někdy fakt dobře strapnila, ale myslím, že YouTube je velmi dobrá cesta k tomu, abych se úplně dokonale strapnila. Upřímně nejtrapnější okamžik, který jsem teďka zažila v nejbližší době, proběhl včera. A to právě když jsme byli u babičky na návštěvě a můj táta se rozhodl, že všem ukáže moji videotvorbu. Nejlepší okamžik ever. Jak by se popsala vztah mezi tebou a tvým bratrem? Sluha a pán, přičemž mému bratrovi sloužím už 11 let. Začalo to přebalováním, pokračovalo to tím, že jsem mu musela dát všechny svoje hračky. Teď, když už je starší, tak je v módě, abych mu vařila večeře. Myslím, že pokud uvidí tohle video a zrovna tady ten okamžik, tak si se mnou můžete vsadit o 100, že mě přijde zmlátit. Ahoj brácha. Ale ne, my se s bratrem máme rádi. Máma vždycky říká, že až budu větší, tak si ho budu určitě vážit. Trošku o tom silně pochybuju, ale mám ráda a to je hlavní. Lepšího sluhu než mladšího sourozence totiž nikdy neseženete. Doufám, že se vám ten díl kaká líbil. Do příštího dílu mi pošlete nějaké zajímavé otázky, které si doufám napíšu, abych tady zase nebyla jak zadebila a bylo jich tady tak strašně málo. Nebo nějaké super úkoly. No a já se na vás budu těšit při dalším videu. Pac a pěstí, JD.